Loubková. Tak Evo, kde přesně si a už se vám podařilo nějakou tu čarodějnici chytit? Tak já jsem v Zelenči u Prahy a i když tato obec je známá čarodějnicemi, ostatně to možná slyšíte za mnou, protože je tady spousta už lidí, tak dneska se nám podařilo uhnat jenom jednu jedinou. Matýsku, ty si pomáhala, jak to vypadalo? Utíkala moc rychle? Jo, utíkala, ale nakonec jsme ji prohnali. Prohnali tady všichni, už je tady nachystaná na hranici. Hranice se intenzivně staví. Já se tady půjdu zeptat, jak dlouho se staví taková hranice a je na to nějaká zvláštní metoda? Tak my to stavíme asi po 10., takže už máme nějakou zkušenost. Snad je to do hranice dobrá, nespadne, vydrží oheň do poslední chvíle a stavili jsme ji tak asi 4,5 hodiny, 4-5 hodin. No takže my samozřejmě se budeme chystat potom ji zapálit, na to je ještě příliš brzo. To zapalování uvidíte přímo v přímém přenosu a to v televizních novinách po 7:30. No a my tady všichni budeme doufat, že nebude pršet, všichni